Poctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, dámy a pánové. Musím se vám přiznat, já jsem byl přes zimu týden vánočních svátků na dovolený u moře. To je taková moje slabost, že chci být na Vánoce v teple. A tam jsem přijel a hned jsem spěchal k moři na pláž, lehl jsem si. Ale nějak se tam asi prokřiklo, že jsem Čech, tak se ke mně hned seběhli lidi a ptali se, co je doma novýho, co dělá Miloš Zeman. Já jsem říkal, že je dobrý, že teď kouří Vánoce. A pak se ptali, co Klaus, jestli je v pořádku. Já jsem říkal, ten je čipernej. Na Babiše se ptali, jak je to s tím střetem. Já jsem říkal, měl by se střetnout každou chvíli, zatím nic, ale čekáme to pořád. No a pak samozřejmě chtěli korunu taky, že jo. Jako koupit ode mě. Já jsem říkal, že nevím, jaký je kurz. Oni říkali, o kurz nejde, nám stačí to mít. My víme, že to je vynikající investice, ta půjde jenom nahoru. No tak jsem jim nějaký koruny tak jako dal. No pak se seběhli ženský, že slyšeli, že je Čech na pláži a že jsme tím pověstní, že český chlapi jsou šarmantní, velkorysí, pěkný. No tak jsme tam chvíli byli. Já jsem byl úplně rozpačitý, jaký krásný přivítání se mi dostalo a pak jsem se probudil.